Tak ahoj, vítejte u další epizody Doom Eternal. Jdeme hrát nejspíš další kampaň, myslím, že nakonec jsme skončili na lodi. A... OK, až hledáme Last Priesta. I believe Dr. Hayden can help us with our search. I will calibrate the portal to the Ark's command station. Okay. Fajn. Takže jenom rychlej check, jak to vypadá. V arzenálu mám 3 pointy, které bych mohl někam nahodit teoreticky. Což si myslím, že je málo. Ve obleku mám 2 pointy, které bych mohl někam nahodit. Což by mohlo být dost teoreticky, záleží co chci teďka reálně. Jo. Barrel Explosions, který já netrefuju skoro, že to nevím. Bych je začít víc používat díky tomuhle. No. Jakože tyhle 3 věci dohromady mohly být fajn. Automap nepotřebuju, to se najde samo. Granite Image, Second Large and Damaging Falters Demons, nevím. Tohle jsou freezing věci, freeze zatím nepoužívám. Dish refills more quickly by mohlo být fajn, ale není to pro fight, je to spíš pro rychlost někde ve skákacích fázích, kde by to teoreticky nemělo být potřeba. Tak já bych schválně zkusil asi environmental věci. Tak začneme tím, že damage a uvidíme co potom. Zároveň mám 4 baterky, jestli se nepletu. Runy si nechám. Tak si nevím, challenge ze zatím nic. No, tohle to je prostě, budu chvíli dělat. 4 baterky říkáte. Myslím, kde přesně ležely ty věci, někde tady. Jo, tady to jsem správně. Mohl ty jenom koiny do obleky taky, ale proč ne, že jo? Jo, vyskakujou mi achievementy na Steamu. Tak a to by měly být všechny 4 tady horní věci. Takže teď pokud se nepletu, tak mi zbývají tady... Oh, co to zase bylo dolů, říkám hop. Tak mi zbývají tyhle dolní, ať už tam je cokoliv. Takže ty obě věci jsou stejný, když se nejsem jistý, jestli to je prostě runa, kterou fakt nepotřebuju, ale proč ne, nevím co s těma baterkama jinýho zatím. Runa, nebo je to něco jiného? Ne, je to upgrade, OK, tak to chci určitě taky. Takže tady ta hápka nový. Mask. Tamhle bude ještě jedno, tím pádem až najdu další 2 baterky kdekoliv. Nebo udělám nějaký challenge, který budou lepší než minule pinky. Zase jsem to chtěl, tohle jo, ale ne mapu, ale nová coin, tam mi nestačí, třeba 2, dobře. A jdem na další misi. Doufám, že to bude tentokrát rychlejší než 2 hodiny, ale spíš si to nemyslím. Nevím, že teď jdeme po 3. prístoji. Ze 3. Čekám, že pak ještě bude nějaký final, ale jsem zvědavý, jestli se to vyvine jako to, že ta hra bude relativně krátká nebo ne, protože jsem si to nezjišťoval, jak moc. Dr. Hayden is just across the complex. This industrial campus was once the headquarters of the resistance. Okay. Pro jistotu hned na začátku tady nic není, že jo? Ne, tam je jako mrtě secretů všude, ale... Good news for the faithful. The deceiver
Samuel Hayden has fallen. The Ark is no more. Přemýšlím, co jsou ty věci dole, to jsou runy moje. A nevím vůbec, k čemu je tam jakoby, proč jako svítěj. Rozumím, proč, proč svítí ta trojka. Já můžu dělat tohle, wow, to jsem nevěděl celou dobu. Hustý, ok. Nemůžu hýbat, jenom to děláme. This area is no longer secure. Evacuation protocol is in effect. Ne, nevím, jestli teď je potřeba tohle, ale... Lásky, jo, a vím, co je potřeba ještě než cokoliv jiného challenge. Co jsou pro tuhle misi? Equal to runes, ok, najít runy, dobře. Overload with ty žehledací kryty prostě no. Overload shield with the plasma rifle to kill 6 demons. To stačí odbouchnout jeden, když bude hodně u sebe, ale chápu. A rocket removal destroy fall shoulder launches weak points on revenants, takže u těch, co lítají, tak jim odstřelit rakety, dobře, to jsem fajn. Tady žádný nejsou, takže to dostane prostě takhle. Ano, takhle zase, co ta hra udělala, druhá je. No, lepší. Je bouch. Vycházejí náboje, dej mi nějaký. Ano, takhle zase. Otevřela se mi cesta dál a zároveň tady nějaký secret. Hračka. Týpek s dvouma kanonama. Ježišmarja, tady je zase tohle. A jsem pocit, že na mě šel ještě jeden, ale nevím. No zatím asi, no. Ale tohle ten. Zás prostě bez jakéhokoliv glory šance. Ok, shit, já nemám... dobře. Oba kanony, počítá se to, tohle by mohlo být zajímavý, počítá se to. Ne, jenom druhý už vybouch celý, takže už ne. Tohle byla Blood Punch. Hmm.
mozk. Velkovnici na chvíli, nevím, potřebuji si rozříznout zombíka někde. Ne, tam to jít nejde. Tam to jít nejde, tam už to je vzbíraný, OK. Ano, takhle nesnáším. Mlask. Jimmy hapka. Ano, tak. Tyhle ty. Tohle zase umřelo bez toho, abych tomu cokoliv udělal. Tady je to... Tohle je můj nejneoblíbenější nepřítel zatím, jako se přiznám teda, jako jo, ta housenka, protože se do ní prostě strašně stupidně trefuje. Běžíš. Jsem pod sebou někoho a jinak tady nic nevidím. Nevím, jak moc mám jako pořád zkoumat mapu a řešit, kde by tak mohly být nějaký secrety. Přijde mi, že teď nikde, ale... Tady nějaký je, OK. Maria Lobudo. OK, oni všichni chcípli. Ale já bych potřeboval tam pro ten cecret. Kde pak bych ho našel? Tam se to prostě rozbíjí. Zahlí prasklinu až teď, předtím ne, no. Raketky určitě berem. Co se má dělat tady? Takže proč jsem měl jít sem jako nahoru asi? Dobře, tam to odbouchlo podlahu evidentně. Nevidím. Já jsem přišel, takže půjdem hodit asi sem.
No, já to můžu zabít normálně, že jo? Nejde mu normální glory hodně. Tady zajímavost, jak jsem na tom. Jo, ještě jeden štít a jeden shoulder, ale ještě dobrý, to se započítalo. OK, tam vidím pána, kterýho bych rád vyzval tadyhle tím. Mlas. Attention. Samuel Hayden has fallen. The Ark is no more. Please evacuate immediately. Mlas. Fakt, tady je ten. Kde jsou moje hápka? Aha, jsem myslel, že potom... shit. To nemám hápka, abych tohle... 4 říkáte, jo? Jak se z toho dostane, já nemůžu skákat zase té, kde je Mike už. Mask. S tím běhat, skáčet nic, to je úplně na... Jo. Já jsem tak trochu počítal, ale... Ta failová věc mě fakt čtve, já se bych chtěl fightit někam, kde není, ale já nevím, jestli tady taková existuje. Attention. Samuel Hayden has fallen. The Ark is no more. Please evacuate immediately. Failová věc ti to pryč. Ne, tak mi dej hapka, konečně. Už nemůžu... Mám jeden život, to jsem byl zase stěklej v tom... módu už na přežití, už teď, je to tak? Ježiš, proč nemám na... shit. Tohle by ti mohlo stačit. Ne, tohle... Mám... A s tím nemůžu běhat a sere mě to tady ten... tady všude. Tohle byly hapka skvělý. Ty umřu prostě, ne? Yep. Tady ta failová věc, nevím co přesně je zač, budu si muset do ní nějak dávat víc pozor, ale jakoby já v ní nemůžu totiž ani běhat, ani sprintovat, ani vyskočit z ní, jakoby prostě mám pocit, že v ní nemůžu nic, ona na tom bojišti tady jakoby asi všude, takže... Attention. Samuel Hayden has fallen. The Ark is no more. Please evacuate immediately. Ano, tak, proč to udělalo
Super, už jsem zase zaseklej. Ne, prostě tohle je úplně rychlý už teď, no. A navíc já tím za nima skočím do toho volného. Give me náboje, proč nemám rakety? Zaseklej, výborně. Tohle bude na tak dlouho, ještě že to nehrám na vyšší obtížnosti, abych se z toho zbláznil, jako z takovýhle hry. Já se zas nemůžu z toho vymačknout, to je strašný. To pěstí dát rovnou. A tam je raketomečík zase, a já nemám rakety, takže potřebuji tady toho pána a dát mu pilu. Něco odhazuje vždycky a já potřebuji tu kůž. Já mu prostě nemůžu dávat, protože já mu pak nedám glory. Šejdek se mrtvej na tohohle toho dementa. Hápka, hápka. Žádnou fucking failovou věc. Tady taky fiat, prostě everywhere. Nevím, co to démoni produkují za humusácký slis, ale je to strašný. Dobře, je tady něco, co by mělo být jako secret, který mám teď sebrat už. Mně přijde, že spíš ne, že to je vyzbíraný, možná tamhle vzadu, ale... se nedá jít, OK. No, odsud jsem přišel, tam je pokráču. Tohle se má použít. No. OK, já se prostě nevěšla, to funguje. The entrance into Dr. Hayden's outpost is blocked. Two peripheral turrets identified. Calculating optimal firing path. Confirm. You could use both turrets to clear a path. I will mark them for you. Takže budeme střílet kulometama. Ne, glory killu nedám prostě nikdy. Rozbiju na ránu a tohle ta pěst je pro něj super silná. Ale...
Ne, čekaj, tohle potřebuji tohodle. Okej, okay, vypadá, že prošlo. Low ammo asi dobrý, tak si dáme tuhle zbraň třeba. Ježišmarja, co to, ok, už jsem se chtěl začít stahovat. Cybermankubus, Mankubus už tam byl, tohle je nějaký vylepšený, jo. Variant specializing long range combat area of denial, ok. Single blood punch destroys all of the armor, making them easier to kill. Jo, takže on je prostě obrněný a když dostane blood punch, tak mu to ten armor sejme, jo, dobře. A co kdybych, jasně, že udělá tohle, já nemám rakety, super. Skvělý. Jde rozstřílet i takhle, jde, ok. Nějaký animáci, co jsem viděl nahoře, a náboje jsou tady, to je dobrý, ale benzín. Který je tady takový zvláštní a nejradši bych tady ještě něco sebral, ale ne. Sežer si bombu. Já potom instantně obydu hned, jak se z toho proberu stejně, takže... Tady už jsem přišel a potřebuji nahoru někam, no tady je výskok, už to vidím. Tak levej, to je strašný. Tohle chci určitě, to se bude hodit, ještě nevím na co, ale... Asi na rocket launcher, protože prostě nevím, no ještě divný, já bych potřeboval plně jiný zbraně, ale... A ne, na minigun jsem to chtěl, tady to jasně, oni si to cvakli do, jako doleva, ale... Pardon, třeba smrkat. Tak, takovýhle střílečce úplně ideální, že jo. Já to mám taky naštít, jasně. OK, zajímavý. Já bych ale radši teda zpátky na původní verzi zatím. Ale chci si to pamatovat, že tam tahle verze vůbec je, což je fajn. OK, ale tady byla baterka a... Co dalšího, takže tam bychom si měli asi zajít. Co je tohle? Mapovaj ten identifikátor. To je Slayer Gate? To by skoro stálo za získání klíče, ne? A dokonce vím, kde je výjimečně, co jsem nečekal úplně. Hračka, jo, okay. Dokážu se tam nějak dostat, nebo jo, tamhle. A oh, fuck. Proč to nevyskočilo dost vysoko? No.
Okej, okay, takže mám kličky Slayer Gate, říkáte, jo. Tak pojďte, minulou jsem nenašel, tak můžeme vyzkoušet nějakou jinou. Takže bych pořád věděl, k čemu to je, ale tady nic nebejvá, teleportne mě to do nějaký arény, kde bude šílený kombat a budu tam teďka asi tak hodinu s něčím fightit, co? Hodinu, protože tak stokrát umřu, jo, ale... Ježiš, co je tam, je to za... OK, teď jsem skrz něco umřel, vůbec jsem co mi to... O, kolik jich tady... OK, jsem mrtvej. To na tohle nemám. Co se stalo, kam jsem se to portnul, jak se tam... Ani omylem. Co to bylo za démon? A ten dostal full dávku z kulometu a neumřel? To byla nějaká novinka pro mě rozhodně teda. Tady když nedělám tyhle ty gatey po pořadě, no. Poduje. Takže se u toho hejbat, ale... Myslím, že mi dřív dojdou náboje, evidentně, no, ano. No, co tohle to? Co to pro boha je? Jsem se zase portnul teda, ale... Určitě ty mě předtím docházeli. Au, to do mě by dává docela solidně, ale... A už si vzpomněl nový potvor. Obluvy. Teleport, OK. Ještě náboje. Čím to po mně střílíš, pro boha? Ale tady... Tohle to je... Dobrá smrťárna, kde mám nějakého malého zombíka? Tady pojď. Nesnáším tuhle zbraň, prostě to je tak na...
nějaký baron, nevím jak. Jak myslel jsem, kamen zhební. Řekněme, kde jsem, dobře. Myslím, že ten kamen vyřešíme takhle, teď jsem měl se mu tohle třeba. Ježiš, to je Doom Slayer. Konečně umřela tohle obluda. Jako vím, že tady pořád ještě jezdí ten Doom Slayer rozhodně. Maskni si, kámo. O, oh, on někde umřel? OK, jak se to stalo pro boha? Cool. Dobře, to jsem nečekal, to bylo poměrně rychlý na moje poměry, jako, ale tak... Pane? Jo, a ta fialová věc to byla, ježišmarja, já jsem debil. OK, takže na minulý mapě to, co jsem říkal, že exit to byla ta Slayer Gate, že jo. Oni to tam píšou v té, jasně, Slayer Gate není odchod z mapy, dobře. A jo, na mě ty věci budou docházet až jako hodně pozdě asi. Tam už jsem byl. A to bylo špatně. Ne, počkat, teď jsem nějak, teď jsem dezorientovaný, ne, dobře, na to tady a tady. A nahoře nic nebylo, nebo tam ještě taky, nebo to bylo... Jo, ne, to bylo jenom pro ten Slayer klíč, totiž, OK, takže dobře, já jdu, OK, takže tudy a tudy jsem tu měl odkrytý dál, takže jsem tu ještě teoreticky nebyl. Oh, secret. Všetkou dobré, proč ne? Náboje si už tyhle víc nemůžu. OK, tady za rohem. Za rohem. Cesta nahoru náhodou asi ne, co? Když teď člověk zaklepe na dveře, tak nic, jo. To nevím, co je, tohle bych chtěl, to bude přesně k tomu, kam jsem chtěl, ano. No, vzhledem tomu, že mi aktuálně zbývá jeden neodkrytej, tak asi jako... Běr. Ještě by se neměla odkryt zbraně, ale že jo. No a to byly ty dveře. To jsem na ně předtím tak hezky klepal a nikdo se neozval. This is Dr. Elena Richardson, log entry 002. Subject analysis of Doomslayer, January 24th, 2163.
There is no chance that the subject is a demon. We have blood samples pulled from the Mars base event that show his blood type is AB positive. He is male with a genome that makes him very much a member of the human race. But the enhanced strength, speed, and athleticism would indicate otherwise. But we can see from the blood samples that there are foreign bodies present of unknown origin. I cannot, as a contributing member of the scientific community, agree with the assumption by some of my colleagues that he is, for lack of a better word, a god, an avenging angel, the right hand of doom, here to save humanity from its sins. But I cannot ignore that the timing of his arrival, the identity of his enemies, the fire and brimstone element to this catastrophe we currently find ourselves in has... It has definitely shaken my scientific resolve. Okay, zajímavý. To je rozšíření double jumpu, jestli se nepletu. A dá se tady dělat něco jiného, musím skočit dolů. Asi dolů tady bude ten výskok, určitě poink. Je tam něco ještě jiného nebo už ne? Asi ne, co? No, co jsem neměl proskok, ale... Low emo zarádky. Bojů, gimme. Asi skákací část. Sred jakej, co tady je? Knížka, to je dost kvrdý. To je fakt všechno, jo, ne, dobře. Tak, si dáme třeba od magneta další náboje, ať prostě není ztrácíme nebo armoru víc, armor skoro nemám náboje, pojď. Ty poslední dva se nejsem jistý, jestli mám chtít nebo ne, jakože... Já tu bladpaní zase tak nepoužívám, bohužel, nebo spíš omylem většinou, a to není úplně jako ono. No. Zajímavý tohle rozhodně. Hrazdičky na skákání nepochybně. OK. Ona vybouchla až takhle, OK. Hodnej oko. Já s tím nemůžu nic dělat, tam jsem přiskákal. Akorát jsem po cestě evidentně minul trochu armoru. Jsou tam nahoru do okna, takže můžu tam do toho, doskočím tam. Nebo potřebuju tam na tu, ne, na tu tyč tam už to je. A tady fakt nemůžu projít. Do něčeho, ne, asi ne.
Jako tamhle nahoře, tamhle po té hrazdě doskok tam rozhodně, ale jak se mám dostat tamhle? Hop, hop, hop. Tamhle odsud se nahoru na hrazdu nedostanu, tamhle na to taky ne, byl jsem rád, že jsem se dostal sem. Mám přistát tamhle. Mně nepřijde, to je špatně, tam nechci. No, co tohle to bylo? Zákaz chodit zpátky sem, ok, dobře, zajímavý. Možná prostě mapu. Mhm, skvělý, žblonik. To je super, že dá ránu do zdi místo toho, aby se chytil. Super. Ne, fakt jako moc nevím, koukám, že mám jít. Jako tady na tu tyč nahoru jedině, co mě napadá, ale... Můžu na ní skočit takhle odsud jakoby, nebo odsud možná. Super, má tě do zdi zase, no. Nevím, tyjo. Tamhle z týče jsem prostě přilít, armolitej sice znovu. Ale jinak nevím, co to mám dělat, prostě já bych čekal, že bude projít tudy, ale evidentně nejde. Tamhle na týče jsem nebyl a nemám šanci tam doskočit, tamhle taky nedoskočím, tak kam jinam. Jetpack nemám. Lezecí stěnu tady prostě... Tohle je lezecí stěna. Dokážu se tam nějak dostat, tohle mi taky ne. Tamhle odsud jsem rád, že jsem doletěl sem, rozhodně nemůžu vejš, tamhle odsud v pohodě, tamhle je bonus. Jako tamhle jedině, ale to je prostě strašně vysoko, když nedoletím ani tamhle. A tohle by se i bylo jako docela logická možnost, ale prostě, dobře, zkus ještě jednou. Nope. Tak co s tím, naprčejc, ale... do těch oken nemůžu. Ok, dobře. Další hláška. Richardson, log entry 005, subject analysis of Doomslayer, February 2nd, 2163. Maybe he is a god. Maybe he represents humankind's rage, their will to persevere, to overcome that which would threaten our survival. He is uncompromising, a relentless being of violence that knows no mention of the hesitation shown by our many leaders and politicians during our time of judgment. Can he overcome them alone? If he can't,
We as a species, all species, will not survive. Mm-hmm, okay. Okay. Život, to je dobrý. Tohle je ta tyč, kterou jsem viděl předtím, že jo, a je to, to jsem v tom secretu, kde jsem, ok, takže tady to je správně. Doskočím rovnou tamhle, nebo tady mám dělat něco jiného ještě? Někde tamhle vpravo je taky zeď, když tak ještě odkud bych to mohl zkusit. Což bude určitě to správná, ano. Já jsem ještě nebyl, když je co jiného. Mlask. Mlask, Empower Demon. Ne, dej to. Povrdíme, než zlomíme ruku hezky, a bude dobrý, tak. No one is born a sinner. You have to work hard to achieve success. Kouzečka nade mnou tam mám mít. Evolution is our destination. Dobře, co tady? Tam jsem byl. No one is born a sinner. You have to work hard to achieve success. Mám jít jako sem, nebo? Nebo to je to místo, odkud jsem přišel, to je místo, odkud jsem přišel, tohle přece, akorát jsem šel malinko jinak, ale... Ne, to je po tohle pořád to samý okolo, OK. Takže prostě tady tudy bych měl jít někam. Dáme dolů, OK. Náboje, potřebuji náboje. Aha. Mask. Teď mě střílí, teď je tady dle obyčejnej, nebo... Hezký kloster, oh shit. Tady jsem kámo nechtěl vidět. A tohle už jsem vůbec nechtěl vidět, OK. Co to?
Teleporter nějaký nebo? Oblu do jedna. Do mě střílí, kde je ještě zvenku, jo, jako super fakt, jo. Proč mě střílejí ze spoza štítu, kreténi? Jo, tam je optional combat nahoře a klíč nějaký, co to je. Dobře, jak se tam má člověk dostat, je tady nějaký návod, jo, zvyší tý, zvyší plošinky, která je nade mnou, když půjdu dál, dobře. A jednak nepotřebuji náboje někde. Tyhle ty prostě nechápu, tyhle ty srandisty, protože tady mě vysklela v oknu, nemám tam tím pádem cestu, kam mám jít, nemám co. To je protože to něco tam střílej, ale to mě netýká si. Challenge. Znamená, že mám najít dvě runy, no, kde pak je vemu? Čau. Nebyla se mi tyhle víš o tom zombíku. Tady je nějaký, o, skvělý. Můžeš prosím uhnout tomuhle tomu šeškoji a dát mu minigun. Kde seš? Hej, obludo. On jako umřel někde, WTF? Skočil z okna nebo co se mu stalo? Čekáte, tak neměl jsem teďka někde naproti ten secret? Tadyhle, to by optional, jen jsem přešel, OK. Ne, čekat, tohle ještě dobře. To musí být někde tady, tímhle směrem, jo. Jsem zblblej mírně. Tak jo, no tak v tom případě ne. A ne, to je, počka, tohle má být. Ne, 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 já už vím, já jsem špatně, moment.
Má být opatrný ještě tíž. A tady má být tam na konci knížka. Tady jsem nebyl. OK, to je ono. A tam naproti jednak určitě tam chci kvůli disku, kdyby nic jiného. No, optional encounter by taky nemusel být nutně špatný. Akorát je teda otázka, co si na něj vemem za zbraň. Asi podíváme, který tam, co na mě vyskočí za obludy, ne? 24. A vypadám někam do řeky, takže to jsem mrtvý tak jako tak. Booster life activated, tady mi skončil encounter, já jsem z nějakého důvodu opatroníč a nevím. Jo, protože jsem tady asi umřel jakoby, že jo, to byl extra life, ok. Dobře, jsou to tyhle, už nemám náboj a nemám je kde získat, tak je to med zkusíme. Lidi, to ok, nice. Jsem nečekal bez kuše, ale ideál. Low health by jsem potřeboval vyřešit asi nějakým, co je podle ten rozbítí, ne, to už tam bylo. A low health by se hodilo něčím určitě sejmout, ale na to potřebuju zombíka. Že je ten? Měl by se mi ten cíl ukázat na mapě náhodou, jenom jako... Jako proč, když je tak, když zmáčknu, ale tak se mi ho... Je tady něco, není tady nic. Asi bych si měl fakt někoho říznout. Je pode mnou je to místo, kam mám jít evidentně, takže tam prostě jump. Tohle je runa, to je jedna z těch důvodů, co potřebuju. Mlátit do ní, to je vždycky tak geniální nápad. Speed after glory, kilometer glory, information, nevím, třeba tohle. Stejně tam vypadá, že to není brzo všechno. Save you? Your salvation lies with us, not him. Dobrý vej tak nahoru. Aha, nemáme tady prosím nějakýho dementa, který by mě dal náboje. Díky, jsem potřeboval.
OK, to bylo špatný. Je moc špatný tohle. Tohle nevím. To, co to je? OK. Co jsem to sebral pro boha? OK. To je docela fajn, ale jako nějaký moc super hrdiny, vůbec nevím, co to je jako. OK, teď jsem ale se proměnil zpátky, což je trochu zrada. Ale no, tak ty Ale to jsem nechtěl do... Nice. Oh, jsem ho hodil. Zase mu musí dát glory kill, ještě žádnej odsaz normálně z předu. Mám problém s tím, že tyhle věci jsou moc na to. Ten raketomet bych potřeboval boost, který mi řekne, že ho už jako nedostávám damage já. Ten je benzín, už jsem vzal. Okay. Brokovnice na point blank, dobře. Ale no tak. Okay, to je na Blood Punchku a tebe taky nemám rád. Ano, tak. Ale tak nesnáším tyhle ty. Nazdar. Pinky. Empowered Demon.
najdeme něco, co zabilo jiného hráče a dáme tomu boost, aby to zabilo ještě víc hráčů. Skvělý nápad, fakt. Knížka. Jsem slepej. Já jsem slepej, okay, šup. Než ve knížky k něčemu byly teda popravdě, jo, to je jako zrovna dost. Zatím jediný, co mě fakt nevyhovuje, je brokovnice s tím, s meat hookem, to je fakt jako nejhorší zbraň Duma zatím, co jsem viděl. Dobře, asi mám jít prostě dál. Mask. Teď na mě střílet ty obudo. Tohle se žere. Ty bude chutnat určitě. Máme nějakýho... Missus incoming, jo? To taky ne. Se mají dál asi, OK. Dejme tomu, že jo, ale je tady něco, jo, gate už mám hotovou. Už žádnej nevidím, tak jo, tak asi jdem. A jo, tam je turentka a tam bych se měl dostat a tam je dole teleport, tam skočit do něj. Mě jako mapa neukáže, jo. On to vypadá to lákavě. To bylo dobrý, akorát, že to tam jaksi nedoletělo. Ale jsem u té věže, takže to tam vlastně doletělo. Jenom je to mírně retardovaný, ale jako... Ale tak spadneš dolů, nebo... Jo, vejtah, OK. Já se nemůžu hýbat teďka, dobře. Takže si jdeme hrát s miniganem. Jako zatím to je animačka. First target destroyed. The second turret will give you the angle needed to destroy the remaining tentacle. A škoda, jsem třeba minihra na střílení. Tady už někam do podzemka, ne teďka? Bam. To je moje vlastně oblíbená animačka, si myslím. Sentinel baterii jsem zvědavý, k čemu mám využívat potom.
jako tady to nic jiného není fajn. Urve se to zase, nebo tentokrát jdem normálně. Okay, nějaký náboje mám trochu teď. Aha. Nope, náboje. Okay, tady to by to chtělo odevřít. Nebo to obejít. Je, když se tady tohleto obluje zase. Zapomenutá knížka, vážně. No, že to je zase poleze samo, když tam skočím. A jedno, kdeže je. Přímo přede mnou rovně tam vzadu. Je tady schovaná ze tího tajdla. Okay. Potřeba hodně tu rudu pak někde sehnat, ale... Třeba tady. Hello. Ach jo, tohle je fakt vlastně... To je jedno. Teď můžu tohle to vybírat. Nemůžu kliknout, to nic nedělá, nevadí. Nevím, šup, jiná rovná. Velký boj, protože arena. A je to tak, ten demen. Thank you.
Ale ne, tyhle ty... Já jako dostal nebo nedostal ten... Aha, to už je mrtvej. Jako všechno asi, ok, takže kam že mám jít dál. Hro. Co je tohle, to je zase nějaký bonus, který jsem měl mít na celou dobu, co? Jakože armor si tady dozbírám evidentně, ale že bych tušil kam mám jít, to teda netuším, protože když ten alt zmáčku, tak se zase nic neukáže. Myslel jsem si, že jsem, ale tady to nic nedělá. A já odsud jsem asi přišel. No třeba tadyhle jakoby dolů. To je nějaký do té díry, jo. Fialová, ne. Nevím, jak chcete říct, že já teďka půjdu tímhle tím, kde nemůžu chodit, nemůžu dělat prakticky nic, protože můžu dělat glory killy. A úplně jako, že něco, co člověk prostě potřebuje. Jakoby bod, kudy můžu vylíst.
A tohle to nejde. OK, tady to najednou jde, tak jo. Baterka good, teď stačí proskočit asi tamhle na všechno tady radio. Voda. Co bych měl se zajímat, asi ne. A je dobře, asi opasti, ale... Bude se to znova, nebo jedeme už normálně. Nemůžu dávat přiznám, že to nechápu. Ale když už to jde OK, tak to byla jenom nějaká random. Jdu na správný místo, že jo, jdu OK. Doleva a zpátky, pak. Tam je pak knížka, dobře, takže zatím tudy, jo. Bam. Já jsem to dávat tušej správně, ale nechtěl jsem ji vyndávat teď, no. Co dělá tohle? Ne to ty blesky stupidní nebo? Já budem chodit do dveře, OK. Armor asi nepotřebuji, doufám. Respektive přicházíme oni extrémně rychle, takže... Tady bych měl asi pokračovat. Kanón? To vypadá jako další kanón. Zase, já už se nemůžu hýbat, že zase animačka. Tady. Odstřel to. Locked. Chtěl spíš locked on než locked, ale... One moment. Override successful. The path is now clear. You can access Dr. Hayden's outpost. Hmm.
Quick switch. By firing a quick pressing Q to switch weapons, you can bypass reload times on slow firing weapons and shoot rapidly massive damage. What? Aha, aha. To je zajímavý rozhodně. Abych si prosím vzít svůj minigun na něj normálně. To je přece jednodušší než tady dělat blbosti s přehazováním zbraní teda jako, ale... No, už si to odemklo, okej. To samý s tebou obludu, jako prostě a minigun, já nevím, co tady vymýšlej za... Armor good. Škoda, že ho to nedoplní celý, tohle jsem bože, ty tam padé, ale... Já jich pořád potřebuji nějak moc. Žer si to, bom. Ty taky, om nom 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 nom. No tak, funguje po toho rozhodství. Co to teďka děje? To je někdy něco, nebo... A jo, budeme nějaký whip slash, OK. Máme tohle. Kvalita je fajn. Já bych potřeboval sejmout nějakýho mrchouše zase na náboje asi. Možná jsem tam chodil ty s velkým, když vidím, že mám zase plný kanistry najednou, no. Dobře. Zpátky nahoře a tady za rohem je nějaký sekret, který jsem neobjevil ještě. Quake 3. This is Dr. Elena Richardson. Log entry 006, February 9th, 2163. The only thing they fear is him. We watched as the Horde overwhelmed the very best and most advanced machinery and weapons technology that we could muster against the opposition. It was useless. They moved too quickly. They cared not for themselves, only sought out the blood of humanity.
They were willing to sacrifice their own to get to the heart of our world. We slaughtered thousands and millions more followed, but then he came. Mluv dál, ježišmarja. Nám pak potřebují dolů asi teda. He cut through them like a sickle through a field. His fury surpassing their own. He is faster, more relentless. I believe him now to be more than just a man. He is Doom. Super. Tyhle těch... Teď jdu dobře. Jo, karta, musím zmáčknout. Podle zase by se to otevřelo. Warning. All ARC personnel, the mortally challenged have entered the compound. Evacuation is advised. Ne, to je zase ta arena ze začátku. Jasně, tady jsou nějaké náboje nechané ještě, ale... Tam to zase nefunguje, jasně. Tušení, co se s tím má. Já jsem to sebral zase za věc. Pádně, to už bylo hodně potřeba. Checkpoint reached. Co se stane, zabiju tohodle? Jsem se zasekl, nemusím se hýbat chvíli, nevím proč. This is Dr. Elena Richardson, log entry 007, March 3rd, 2163. And with him lies our salvation. For as he gains in strength, so do they fall in numbers. The priests command the armies to the north and south, but he controls the fight. The inner circle of death is where he resides, hunting them at the far reaches of the earth and beyond. I am a believer now. I feel it is in Doom that I have faith. The Slayer is the spear that stabs at the heart of our attackers, and those that would seek to harm us should feel warned. For there is only one dominant life form in this universe, and it carries a steel-barreled sword of vengeance. All hail the coming of the Destroyer. The Slayer's time is now. Okay. Proč židu to v záchodu, když jsem musel zdrhat potom, nebo... Proč jsou tu náboje, armor, životy, úplně jako všechno. Zase mi vůbec nelíbí, to je příprava na boj, a ne...
Vypadá, když jsem tudy měl jít, ale taky to vypadá, kdybych tudy neměl jít, tak nevím. Tlačítko nikde, pokud tohle ne, tohle je tlačítko, ok. Všechny ostatní cítí zeleně. Attention, emergency protocols have been activated. Please exit the facility now. Já, takže dole už to vybuchuje, jako. My God, Dr. Hayden was convinced that he'd come here for this, eventually. OK, klíč. Can I just say that it is an honor for me personally to meet you? I Attention. Emergency protocols have been activated. Please exit the facility now. We don't know how to access his main cortex. It's all alien. We couldn't figure it out. We have to prepare for his careful extraction. We were given specific orders. His life signal is barely readable. Warning. Demonic presence threat level 5 entering main laboratory. To je ten z toho Slayer Gate? Nebo někdo jiný? Že takhle nějak vypadal ten, co tam na mě vyskočil. Možná to bude nejvíce mrzel, byl to ten, co jsem nadával, že neumřel na celý výbuch. Marauder is defensive powerhouse. Stand too close, he uses his shotgun. Stand too far away, he throws projectiles. Keep him at mid-range, counter his... Čiže, takže co z toho je rada, jakože když budu stát blízko, bude používat brokovnici. Když budu stát daleko, bude házet projektily nějaký, ať už to je cokoliv. Když to bude na mid-range, counter his attack when his eyes flash green to daze him. To nevím, co znamená. Otherwise will box your shots. Jakože když má zelený oči, tak mu mám ustřelit palici. A. Pojď si přehodit tu zbraň, kterou jsem dával tady, jo. Jak no target, ježišmarja, normálně náboje. Co ten pes dělá? Já opravdu ani nevím, jak mám... Dobře, toho tam můžu si. Jsem takhle, ale... Au. Má někde životy třeba? Fast time travel unlocked. OK, teď jsem si toho všimnul. Takže.
Chybí mi ten optional fight evidentně. A na sebrání mi ale chybí jenom jedna deska, jinak je to docela dost dobrý. Tak, jak je na tom optional fight, ten tamhle vidím. Fast travel, oddal se prosím. Jakože... A je tam i ten secret, ale jak se tam dostat, jakože jak se dostanu sem, kde je tady... Tohle je tak stupidní, že ten fast travel ukazuje takhle a já potřebuji, aby mi ukázal to moje místo. Jako odsaď možná šance, nevím. Ne. Možná. Ne. Ale zkusme tohle na začátek. Jo, to jsem zase u toho parkingu. Jo, ne, počka, to jsem opatrovej, ještě blbost. No, blbost. No to tady stačí sjet. Vyskočit tam nahoru opatro a sejít zpátky, jo. Ok, chápu. Akorát, že tohle výtah nejede, evidentně. Tak, v tom případě to je dost high. Pokud nejede výtah, tak se potřebuji spavnout rovnou u toho. Tam ani nemám ale odkud jinudy jít, ne. Proč mi nejede výtah? Tady jsem teď byl, že jo? No to je pokus vedle, asi. Odsud možná? Nevím. Tohle je blbý, protože... Běžím tady, kam půjdu dál, dobře. Kam tohle povede dál, to je nějaký teleport, nebo co tady bylo? Aha, tady to je zase odblokovaný, že zase nikam nemůžu, a jenom tady tím. Si zavolávám vejtah asi. A pokud je, jako pokud je to vejtah, tak... Tak to je na správné místo podle mě. Podle té šedé šachty, která tam je. Nakreslená. A přijel. Odjel.
uvidíme, jestli. Jo, takže zadu, jak jsem byl pro ten grimoire, tak bylo potřeba ještě tady. Tady jsem správně sebral knížku a tady vpravo je ještě někde dole. Jak jsem říkal, že tam neskočím, tak to je jiná lokace, to není ta garáž, ale tak šeli tady něco je prčit, to jsem nevěděl. A... tak jo. To bude boj v tomhle. Mám něco, co bych na to chtěl používat, nevím. No, začneme tímhle, uvidíme, těžko říct. Jak failed. Ach jo. Dobře. To už neuznalo jenom, protože animačka ještě běžela, co? A proto. OK, čímž je všechno dokončený asi. Challenge mám. A na mapě je vyzvedlý všechno. Demon Corruption je všechno, OK. Že fast travel, teď kolečko nefunguje, že to je Ark Commandu zpátky, to by měl být poslední checkpoint dostupný. Jo. A už se můžu vyjebat, jo, už se můžu vyjebat a je čas jít dál. Akorát je tu zase dlouhý video, jako vždycky prostě, jenže pokud chci narvat jednu misi dovnitř, tak s mým tempem plnění to vždycky bude takhle asi, no. Complete, tu continue nebo save and exit, zkusíme, jestli budu na lodi, když tak to vypnu. Jakože pokud jsem na lodi, tak v pohodě, jakože obrázek říká, že jo, Fortress of Doom. Bych si mohl vyzvednout nějaký věci. Final priest is hiding in Sentinel Prime. The Khan Maker does not want him to be easily found. The only functional slipgate to Sentinel Prime is in the core of Mars, in the lost city of Hibeth. I have marked its location for you, but getting there will take time. There is no easy way to access the core of Mars. There are no known pathways that lead there, Dr. Hayden. The BFG 10,000, designed by Dr. Samuel Hayden as part of the anti-demonic defense grid. I understand. Searching the coordinates to the BFG 10,000 now. Třeba velký kanál, abychom se dostali na planetu, OK. Jestli jistý, že nemůžu šutit holdin? Jo, už tam fakt si, OK. Tak jo, ještě chci tady udělat poslední věc, než to vytnu. To je...
Tady baterky určitě máme nějaký. Nevím, jestli dvě nebo tři, ale na dvě to dá prostě. Upgrade se hodí vždycky. Cvak. Loot magnet, nice. A poslední asi věc, co bych měl udělat, tak je upgrade tady, takže mám 13 zase těch upgradeů na věci. Minigun actually docela dost používám. Increased to už mám. Dáme ještě tohle. Ne, nemám, ok, tak to bylo označený, jasný, cvak, cvak. Mastery challenge, kill 5 enemies during single turret deploy 10 times without overheating. Without overheating, ok. Takže udělat z toho tuhle tu mobile turrentu a odstřelit základní zombíky. A rychle toho nechat, fajn. Dobře. Ještě něco za 4 pointy, možná ani ne, neřešit, nevím. Přemýšlím něco, co používám reálně. Precision bolt už jsem nepoužil, ani nepamatuju. Heatblast ani microwave beam taky moc nepoužívám. Když už tak heatblast mám radši asi. Lock-on burst používám docela. Recharge time decreased, ok. Vychod třeba tohle, na to nemám zatím v uvozovkách prachy. Koukám, že mám ještě dvě baterky, nemám co s nima dělat. Dobře, do obleku mám 9 pointů, což by se mělo dát udělat úplně, co budu chtít. Tak si dáme ty barely, ať si zvykám střílet. Single save něco, no to je jedno, jo, že jsem dokončil celou kategorii, jasně. Zbývá mi 5 bodů. Tak prostě nevím, že ještě se doplňují rychlejc asi. A nebo on glory kills. Glory kills je to fajn, že když tam běhám někde v té aréně a dám glory, tak se pak můžu rychle dostat pryč, pokud jsem se tam dostal dešem, ale on se většinou doplní sám teda, no. Dáme si more quickly spíš, ale tam to půjde potom taky, jako tohle bude prostě, na rozdíl od ostatních her, tady se nestrategizuje, tady se prostě jenom boostí, až budu na full, se myslím, nevěřím moc ničemu jinému. Co mám dělat s dvouma baterkama dalšíma? Jakoby jsou tady někde na lodi další místa, kam můžu investovat baterku, co je tohle, jak use? Jsou runy. Ambienský dva něco unlock, co? No, tady je to vysí obrázek, to je super, ale co jinak? To je všechno odemčený, prostě nevím. Někde nějaká další. Ne, to jsem znovu u stejného toho, ne? Ok, jsem se tady dal baterky do nějakého obleku. To bych si z dovolení vzal, když mám dvě baterky navíc, prostě budu rvát do všeho, co vidím, protože zbytek už stejně koupenej. Custom skin for Slayer, custom skins change the appearance throughout the game. The customizement from main menu to equip. Ah, takže jsem si koupil prostě custom skin, jo. Ok, tak to nebylo tak užitečný úplně, ale co? Hmm.
Třeba prostě najít jako obecně někde nějakou baterku, teď jdu zpátky, jdu ten napřed, tam nevím co dělat. To je hodně rychlý takhle. Dobrý. Mám pocit, že to je všechno. Takže to tady necháme bejt a díky za sledování a uvidíme se u další epizody, kdy půjdeme střelit díru do Marzu teda, tak na viděnou.